Ahoj, dneska výjimečně neřídím, mám řidiče, protože to tady na Moravě ani jinak nejde, vzhledem k tomu, že vám všude nalajvaj. A mým dalším hostem bude oblíbený terč opět manipulátorů.cz. Samozřejmě dezinformátor, dezolát, chci mír, autor vidlákových kidů Daniel Šterzik. Dane, ty jsi teď vlastně známý bloger. Někde už jsem slyšela, že jsi i analytik. Děkuju, to potěší. No, protože docela solidně si myslím, že analyzuješ tu situaci, jaká je poslední dobou. Ale ty hlavně popisuješ ty věci všechny jako upřímně a bez obalu. Tím dost jako lidi si myslím šokuješ, protože vlastně na rovinu říkáš, co si myslíš, a oni pak jako těžko se s tebou v těch diskuzích jako nějakým způsobem hádají, nebo dá se tak říct. Ale to bude asi tím, že jsem úplně normální vesnický buran a tady se ještě pořád říkají věci víceméně na rovinu a říká se to tak, jak to je, protože bez toho by se tu špatně žilo. Já myslím, že nic jiného v tom není. Jak dlouho vlastně píšeš ty svoje příspěvky, články, blogy, nebo jak tomu říkáš? Hele, svůj blog mám od roku 2017. Předtím jsem ještě 5 let psal pro blogera Vlka, k němu na Kosa z Ostra. A tam to bylo takový, jako že psal jsem třeba 3 články do měsíce. A tam jsem si získal svoje vlastně první čtenáře, kteří potom, když jsem si založil svůj blog, tak přešli ke mně a od nich to všechno vlastně začalo. Takže 2017, ale ten boom, jako najednou všude bylo slyšet vidlák, vidlák a četla z vidláka, a to bylo teprve loni, myslím. Ano. Čím se to stalo? Hele, já myslím, že to hodně udělala ta válka na Ukrajině, která, bych řekl, hodně akcelerovala tu situaci vůbec, jako i tady ve smýšlení lidí. Pro mě takový první nárůst čtenosti byla taky doba covidová, kdy najednou lidi byli doma a opravdu si začali hledat ty informace. Vlastně do roku 2020 já jsem se ty první 3 roky, co jsem psal, jsem se víceméně jenom tak jako učil. Já jsem si vždycky držel svobodnou diskuzi, čili u mě se nikdo neregistruje, u mě si každý v diskuzi může psát, co chce, a pokud to není vysloveně provokatér, tak samozřejmě tam nechávám i názory, které jdou proti těm mým, a zjistil jsem, že to je dobrý, že člověk tím pádem nestrácí jako ze zřetele i tu opačnou stránku věci, opačný pohled. Nejseš uzavřený, jak se říká, v té jedné bublině, ano, jenom prostě si poslechneš i názor těch druhých lidí. Ano. A snadno se mi taky díky tomu píšou další články, protože člověk musí reagovat na kritiku. Záležíš to na těch reakcích, ano, a vlastně tě to inspiruje. Ano, přesně tak. Tak ty jsi chvilku vystupoval nebo vlastně pořád vystupuješ jenom pod tím pseudonymem, jakože Vidlák nebo Vidlákovi kidy a tak. Ale jinak jsi byl jakože víceméně v anonymitě. Proč? Protože když jsem jako bloger začínal, tak jsem víceméně nikoho nezajímal. Já jsem nepočítal s tím, že vyrostu, to nebylo součástí plánu. Já jsem si blog založil, nebo vůbec, začal jsem psát proto, že jsem to bral jako takovou svoji dutou vrbu. A byl jsem rád, že to někoho zajímá. Hned od začátku jsem se svými čtenáři snažil setkávat, zval jsem si je k sobě, jakmile jsem uviděl někoho zajímavého mezi diskutéry. Ty si zveš domů čtenáře. Já si zvu domů čtenáře. Vlastně proto jsem dneska tady. Ano. Jsem tady před barákem. Ano. No, takže tímhle směrem já jsem se dostal k tomu, a ten Vidlák byl strašně dobrý pseudonym. Když řekneš Vidlákovi kidy, každý si to okamžitě zapamatuje, nemusíš mu to říkat 2x, 3x, je to jednoduchý, jo? Neplete se to s ničím dalším. Zároveň jsem tím ukazoval, že si zase o sobě až tolik nemyslím, jo? Nebo že nepovažuju se za nějakého arbitra pravdy nebo zjeveného toho. Ne, prostě popisuju svět takovej, jak ho vidím. A když se spletu, no tak řeknu, že jsem se spletl a popisuju to zase jinak. A to už si málo kdo dneska řekne, že se spletl, viď? Nebo že něco neví. To slovo hrozně vymizelo, to mimochodem mě napadlo, jenom jak to řekne. No, asi to tak je, no tak dneska asi každý pro ten svůj úspěch potřebuje, aby věděl, jo. A jakmile neví, tak je to neúspěch. Ale já jsem to tak nikdy nebral. Já prostě, když jsem zjistil, že jako moje popisování reality se s tou realitou začíná míjet, tak jsem se nesnažil nikdy ohejbat realitu, ale řekl jsem si tak, začal jsem ohejbat svoje popisování. To je celý. A pak jsi se teda jenom odhalil, protože jsi zjistil, že už není třeba skrývat se, a už dneska víme, že se jmenuješ Dan. Přesně to jméno ještě mě nauč vyslovovat, prosím tě příjmení. Moje příjmení je Šterzik. Šterzik.
Hele, já jsem se neodhalil ani tak sám, já bych klidně v té poloanonymitě zůstal, protože mě ohromně vyhovovalo a musím říct, že to mě jako úplně těšilo. Jo. Když pak o mě někde ti moji diskutéři začali psát, že Vidlák nemůže být jeden člověk, že to je tým analytiků, to se poslouchá hezky, jo. To bylo hrozně příjemné. To mi nahráváš na další otázku, protože... A dopadlo to prostě tak, že po jednom z mých článků loni v prosinci mě normálně propálil identitu Jan Cemper z jeho serveru Manipulátoři, který zveřejnil moji adresu i moje jméno, i jméno mého bratra. A já jsem si v té chvíli řekl, že přece nebudu to skrývat, už je to jednou propálený, tak jsem se k tomu hrdě, přiznal. Ale není za co se stydět, že jo? Ano, drze jsem se přiznal. No počkej, a on jako normálně propálil, jak on přišel na tvůj adresu, kde tě vyšťoural? Našel si IP, našel si registraci mý domény, která byla napsaná na mě a o čem bylo vyřízeno. Jo, takže to nebylo zas tak jako těžké. Ne. Ale já jsem se nikdy jako úplně neskrýval, já jsem tomu jenom nechodil vstříc. Spousta mých čtenářů si mě našla sama. Vícekrát se mně stalo, že najednou někdo tady jako zvonek na dveřích a tam dobrý den, my jsme vaši čtenáři, my jsme jeli kolem a našli jsme si vás a chtěli jsme jenom vědět, jestli existujete. Super. Jo, takže, a ty jsi řekl jasně, a pojďte dál. Na víno. Ano, přesně tak, jo, jasně, určitě, jo, vždycky. No. Tak to je super. No a zrovna jak jsi říkal, že tě těší, když si někdo myslí, že to musí být tým analytiků a někdo, kdo dává tyhle ty tvoje články dohromady, tak přesně jako to mě taky napadalo. Neříkala jsem si, že tým, ale říkala jsem si, odkud ten člověk sakra čerpá všechny tyhle informace. Odkud čerpáš? Hele, já jsem si celý dětství, mládí a vlastně i dospělost nejradši četl encyklopedie. Mm-hmm. Takže já mám poměrně, řekl bych, jako slušný sumář jako všeobecných znalostí. Mm-hmm. A ne, že bych byl nějak jako extra chytřejší než kdokoliv jiný, ale řekl bych, že mi ty znalosti trošku umožňujou jako rozlišovat, co je úplná blbost a co třeba blbost být nemusí. Mm-hmm. Jo. A pak to další už bych řekl, že bylo spíš daný, když jsem se učil psát a učil jsem se jako nějak vyjadřovat a vypracovat si nějaký styl, tak jsem zjistil, že vlastně pro toho čtenáře je důležitý, aby si přečetl něco, co si nepřečte nikde jinde, jo? Nebo co není úplně běžný. Ať je to pohled celkem na cokoliv. Pokud si ten čtenář v běžném mainstreamu přečte pohled na ukrajinský konflikt, že je takovej a takovej, tak si řekne dobrý a třeba tomu i věří, ale spoustě lidí si řekne, že by chtěli taky jako, aby se jim nasvítila nějaká jiná část. A tak já se o to snažím. Vlastně nesnažím se ani tak o to, abych popsal to, co už viděli všichni, ale když mám před sebou nějakou realitu, tak se snažím vzít tu baterku a posvítit na ní z nějakého jiného úhlu. A doufám, že se tam najde něco, co by nikoho jiného nenapadlo. A tvým pohledem to prostě jako popíšeš a ještě k tomu přidáš prostě ty informace z těch encyklopedií, co tak, máš. Tak. A ty to sdílíš. A já jsem si i všimla mimochodem, že sleduješ docela detailně, podle některých tvých článků sleduješ detailně to dění na Ukrajině, přímo v místě toho konfliktu, třeba kolem Bachmutu teďka a tak. Já to mám příbuzný. Ty to máš příbuzný. Já mám na Ukrajině příbuzný. Moje maminka je z Ukrajiny a mám tam obrovskou rodinu, protože moje maminka byla ze 7 dětí a prakticky všichni její sourozenci měli taky 6-7 dětí. Takže v 90. letech se ta rodina, protože tam samozřejmě byla těžká krize a byla tam opravdu velká bída, tak se tak jako tahle rodina rozprskla nejvíc do toho postsovětského prostoru všeobecně, takže mám některý jsou v Rusku, jeden je dokonce v Čečensku, někteří se dostali třeba na tu východní Ukrajinu, do Moldávie, leckdo taky emigroval, takže několik jich je v Německu, ve Spojených státech, v Kanadě. A je zajímavý, protože maminka s nima udržuje nějaký kontakt. Je to pravda, všichni jsme Ukrajinci. To dokazuješ. No, spíš je zajímavý sledovat ty pohledy, jak v jedné rodině, kteří se jako tak nějak všichni znají, nebo jsou jako ze společného ledví. Je spoustu názorů. Tak najednou je spoustu názorů už jenom tím, jako kde žijou, jo? Jako jak to vidí. A přitom jsou pořád jedna rodina a ještě bych řekl, že v drtivé většině spolu všichni jsou schopní i přes to, co se teď na Ukrajině děje, pořád mluvit. No to je asi unikát teda. Je to zajímavé. Protože znám rodiny, které jsou tisíce kilometrů od toho konfliktu, absolutně se jich netýká, ale navzájem jsou si názorově tak jako odlišní všichni, že se spolu prostě nebaví, že oni prostě si nejsou schopni dát spolu ten nedělní oběd u babičky nebo takhle. To prostě nejde. Ta společnost je tak rozdělená v tuhle chvíli, že
Opravdu je to cítit fyzicky už i v těch rodinách. Zajímavé je, že pak tady máme moji rodinu, která je opravdu jako by měla být rozdělená tou válkou a má k tomu spousty jako velmi dobrých důvodů, tak se ukazuje, že to tak být úplně nemusí. Možná je to taky trošku, nebo z toho taky vychází dneska i moje psaní, že jsem taky i krev jejich krve. Já nemám rád, když se ta situace příliš jako vyhrocuje. Já si myslím, že ta pravda bývá vždycky někde tak jako uprostřed. Zpravidla bývá schovaná. A souhlasím s Čapkem, když říkal, že prostě pravda je vždycky v pojetí mluvčího. Neexistuje univerzální pravda. Prostě vždycky dva lidi budou na stejnou věc koukat jinak a ze svého hlediska oba dva pravdu mají. No, ty jsi totiž takovej unikát, protože ty jsi považovaný, jestli to tak můžu říct, spíš jako příznivěstý. Můžu říct pravicový scény nebo těch dezolátů, byl jsi na demonstraci, vlastně na chcimírovský dezolátský demonstraci, ale přitom ty popisuješ opravdu tu situaci, jak je, a mnohdy tam i píšeš, jako, když to řeknu, jako, v téhletý válce, v tomhle konfliktu se nedá nikomu fandit, jak říká moje dcera, mami, válce se nefandí, to není fotbal, ale ty prostě jsi tam vyloženě častokrát proukrajinský. Tak jak je to možný prostě? A přitom tě všichni tady milujeme, my dezoláti. Vidíš, jsem tak nějak, jakoby říká se o mně, že jsem příznivec té pravicové scény a vždycky jsem o sobě říkal, že jsem zaťatej levičák. Ono to možná fakt nebude tady tím, ono to bude opravdu tím, že člověk se snaží do toho přinášet ty pohledy, které tam jsou, a myslím si, že člověk, ať je jakýkoliv, ať má jakýkoliv smýšlení, tak pokud já mu přinesu pohled, který třeba nevěděl a on je jenom trošku rozumnej, tak si řekne, to stojí za to o tom přemýšlet, no, protože Vidlák ho nenutí, aby jako přijal jeho pohled, Vidlákovi bohatě stačí, že si to přečetl, že se nad tím zamyslel, tak možná proto jako něčtou, no. A další otázka. Ty píšeš super věci, přesně, nad kterýma by se mělo spousta lidí zamyslet, ale já se trošku bojím, že ty lidi, kteří by se nad tím měli zamyslet, a tím konkrétně myslím třeba naší vládu, myslím Fialu, Pekarovou a spol, tak prostě si to nepřečtou, že se obávám. Hele, já jsem svým způsobem začal jsem psát, nebo začal jsem být známý ve chvíli, kdy v téhle republice došlo k tomu, že se realita začala celkem výrazně rozcházet s tím, co zaznívalo z politiky a co zaznívalo z velkých médií. A to bych řekl, že je tak jakoby to hlavní a to je celý ten leitmotiv vůbec existence Vidláka. Jo, milá vládo, když si jako vás štvu a nechcete, abych existoval, tak je to úplně jednoduchý. Začněte popisovat svět tak, aby se nerozcházel s tím, co my žijeme, s naší realitou, a Vidlák zmizí sám, protože jako... Nebude potřeba. Ano, ano. Jestli začne realitu českého venkova, českého běžného člověka, i toho chudšího člověka, začne popisovat Česká televize, no tak to bude dělat asi tak stokrát profesionálněji, než bych to dělal já, a v té chvíli já budu úplně zbytečný a klidně se vrátím ke své řezničině a budu si zase bourat prasátka. Tak ty jsi to úplně shrnul, že jsi mi vzal další nějaký vedlejší otázky, ale jenom jak jsi mluvil o tom Cemperově, tak předpokládám, že z tebe udělal taky dezinformátora. Nebo tak no, samozřejmě, samozřejmě. Tak jako to tak dneska bývá. Ono je to vidět, hele, to je skoro před každýma volbama, nebo vždycky jako ta politika přijde s nějakým takovým, jak oni říkají, narrativem. Jo, který, to je velice oblíbený slovo, který zafunguje. Protože ho použil pan prezident, náš nový pan prezident. Piráti kdysi se dostali do sněmovny v podstatě s heslem musíme nastavit parametry. To je taková hovadina, jo, to vůbec nic neznamená, prostě musíme nastavit parametry. Sakra, co to je, jo, to nikdo neví. Ale znělo to dobře, nikdo to nepoužil před něma a tak to bylo perfektní. A teď zase je nejjednodušší, že jo, podívej se na Vítka Rakušana, ten to používá úplně s chutí, ten už řekne o nějakým videu, že je dezinformační, i když se natočilo přímo teď po demonstraci na schodech na Václavák, se natočilo autentický video, jak se tam policie strká s demonstrantama, a on řekl, to je dezinformační video. Sakra, jak může být něco dezinformační, když to bylo natočené na místě? Přitom, kdyby byl trochu rozumnej, tak by řekl, jo, to je zúžený video, vy jste neviděli to, co se děje mimo záběr, a tím pádem jako není pravdivý. A dalo se o tom spekulovat, a dalo se o tom mluvit. A on řekl, to je dezinformace. No, protože teď jako to slovo dezinformace ještě funguje, ale taky se ukazuje, že ta dnešní doba každý heslo v podstatě okamžitě využije do mrtě. Jo? Jako strašně rychle ho jako použije a strašně rychle to slovo vlastně ztrácí sílu. Takže já bych se nedivil, kdybychom za dva roky jako už se zase slovo dezinformace vůbec nepoužívalo a přijdou zase s něčím jiným. Jo? Ale to platí i na druhé straně. Jak si vysvětluješ, když vidíš třeba pana Fialu, jak razantně změnil názor, když určitě jsi viděl to video, kde se směje Evropské unii. Jak to, on byl vlastně absolutní, jako dá se říct, skoro odpůrce Evropské unie, a teď je z něj takovej úplně
eurofanatický eurosoudruh, nevím, jak bych to řekla, jako, který dělá jenom všechno, jak on sám říká, na té evropské úrovni. Tak, ale to je úplně jednoduchý. V době, kdy mluvil proti Evropské unii, tak si myslel, že mu politický body a prostě, že ho do sněmovny dostane to, když bude protiunijní. Opak ho někdo zřejmě přesvědčil, že ho do sněmovny mnohem lépe dostane to, když bude prounijní, protože za to dostane spoustu peněz, dostane k tomu vhodný poradce, budou mu opravdu z té Evropské unie na té marketingové a propagační úrovni pomáhat. No a skutečně se mu to podařilo, takže jako já se tomu vlastně vůbec nedivím. A teď on je tak sám bojuje proti té lži, takže myslím, že to je populista, jo? No, myslím, že jako tady nikdo proti lži a tady tomu nebojuje. Lež je to, co říkají ti druzí a pravda je to, co říkáme my a až se to otočí, tak bude i tady to přesně naopak. Proto mě jako ten boj za pravdu nechává úplně chladným. Jo? Jako vůbec jako mě nějakým způsobem netrápí, nezajímá, protože mě jasný, že tihle všichni, jo, jako dneska boj za nějaké hodnoty, jo. Ty třeba i za ty evropské hodnoty a tady za to. Teď ty hodnoty se mění tak strašně rychle. Jo. To nejsou žádný stoletý hodnoty. To prostě za 10 let jako o tom nikdo nebude zřejmě nic vědět. Jo. Proto mě taky strašně štve, že se kvůli něčemu takovému pak dá vést válka. Jo. Řeknu, tamhle na Ukrajině jsou v ohrožení naše evropské hodnoty. Sakra, před 5 lety o těchto hodnotách ještě nikdo vůbec nic nevěděl. Jo. A za 10 let nejspíš o nich zase nikdo nebude nic vědět. To nejsou věční hodnoty. Svým způsobem, ale stejně já to vidím třeba i s hranicema. Tady jsou strašně nedotknutelný posvátný hranice. Ale podívej se, jak se za 100 let všechny hranice prostě proměnily. To není nic věčného. To je prostě jenom dobrý heslo, který se hodí na to, aby prostě člověk dobrovolně šel a nechal se tam v blátě někde odstřelit. A jak říkáš přesně, tak oni najednou zase za něco bojujou a je tady ta část, že jak jsme na rovinu teďka rozdělená společnost. Strašně. Čím nejvíc myslíš, že se ta společnost rozděluje? Co tomu nejvíc přispívá? Hele, já myslím, že se dostáváme na prostě určitou hranici jako dějinýho zlomu, který se dějou. A já si myslím, že jako to není nic jiného, než jakoby řekněme ta síla, vize a naděje toho současného režimu, ale to není jenom ten režim, jo, to jsou prostě opravdu ty hodnoty. Jo. Ty západní hodnoty, když to řeknu, tak po zhruba dvou generacích to tak vždycky vychází, dnešní doba je rychlá, digitální, tak možná, že to jde trošku rychleji, než by to šlo jindy. Ale my se prostě dostáváme na zlom a jakoby ta síla těch myšlenek a možností se začíná vyčerpávat. Začíná to být vidět. A ze systému nám vypadává čím dál víc lidí. Ono by se furt řeklo, že to není pravda, ale už ti dneska řeknu i v mainstreamu, že milion lidí u nás nemá zubaře. Milion lidí v podstatě z kusu systému už vypadlo. Jo? To stádo, který je pohromadě, tak milion lidí už je někde na okraji. Už se nedostanou k některým těm potřebám, které ještě pro jejich rodiče byly naprosto běžný. A to není jenom v tom. Hromada lidí se prostě nikdy nedostala už na dovolenou. Prostě propadají se pryč. Tak oni ti řeknou, že se máme dobře, když se někde napíše člověk, že prostě jako kam to spěje, že se zdražují energie a tak dále. Kde na to ty lidi mají brát, tak oni ti řekl, více máš dobře, máš co jíst, máš na pivo, tak jako co? Tak. Ale to neznamená, že ty lidi nevidí, že když prostě něco měl a teď už to nemá, no tak pro něj ta křivka je jasná, kam on jde. A takovýmu člověku říct, buď rád, že máš ještě aspoň tohle, je sice hrozně hezký, ale prostě tahle přece jako lidská psychika vůbec jako člověk nefunguje. Člověk funguje tak, prostě, že dobře se má tehdy, když se situace zlepšuje. Ale říct někomu, kterýmu se situace jako objektivně po všech měřitelných jako, jo, pravidlech zhoršuje, že se má furt ještě dobře, je prostě nesmysl, je to naprostá neznalost vůbec toho, jako kam směřuje svět. Ty lidi tomu takhle nikdy nemůžou uvěřit. Já si myslím, že tomu trošku přispívá i to pohrdání jako těma lidma, tou vládou současnou, protože měli jsme už ve vládě kde koho, ale se fakt nezažilo, aby někdo takhle furt mluvil o nějakých dvou světech a dvou a různých prostě sociálních bublinách a tak, aby prostě řekla Markéta Pekarová někomu, nějakýmu přijeli ti děti. No ano, to je moje schovanka. Tak aby ona řekla novináři, co to máte, to točíte na Huawei, nemáte na iPhone, jako jo. To prostě vypovídá o těch lidech něco jako hroznýho. Že? Protože tohle je taky první vláda, která si to, řekněme, opravdu už musela uvědomit a připustit si to, že opravdu už žijeme jako v těch dvou světech. Oni si jako by všimli něčeho, co už se tady děje dlouho, ale před, řekněme, 15 lety o tom mluvili jenom nemnoho,
hrozí a někdo si všímal, že tu máme nějakou chudinu v exekucích a kde se vlastně vzala. Před 10 lety už to zase přibylo a začalo se mluvit o tom, že tyjo, tamhle někde chvíli chybí zubář, jo, tamhle něco není. Pak se začalo mluvit o tom, že nejohroženější jsou samoživitelky, no teď už 1 000 000 lidí nemá zubaře. Tak jsme se jako opravdu dostali do dvou světů a opravdu tu máme teďko dvě společnosti, kdy v jedné společnosti ještě tohle všechno víceméně nějakým způsobem je, oni na to pořád ještě mají a říkají si, máme se dobře a třeba ještě i subjektivně se mají lépe, než se měli jejich rodiče. No a pak jsou to takový, kteří už se subjektivně i objektivně mají hůř než rodiče. No a není divu, že se to rozchází. No a tahle vláda se rozhodla, že to jako nebude spojovat dohromady, že se nebude snažit ty okraje stáda vracet, ale nějakým způsobem se od nich oddělí. Já nevím, jestli je jako počítají. Já nevím, jak si to vlastně vůbec představují. Jako, že je vyženou, nebo že je oddělejí nějakým plotem, nebo se budou, zatím se tvářejí vlastně, že neexistují. Jo? A že nářky těch lidí, co jsou na okraji, že vlastně nejsou oprávněný. No ale to jim nikdy nebude fungovat. Lidi nekřičejí, že jsou jako chudí nebo že se mají hůř, protože je to baví. Lidi tak, protože tak jako objektivně nějakým způsobem cítějí. No a vzhledem k tomu, že ty teda popisuješ všechny ty věci těmi pravými jmény a jsi absolutně upřímný, tak já se tě zeptám, když teďka vidíš, protože samozřejmě tady ty snahy porazit jako tady tu současnou vládu aby ta koalice prostě nějak skončila už tady s těma šílenostma, co dělá, tak v té opozici, koho vidíš jako nadějného, že má potenciál jako vyhrát potom ty další volby a všechno to teda zase úplně zvrátit. Vrátit ten náš, jak my říkáme, normální svět. Koho vidíš jako nadějného politika? Hele, tohle se asi strašně špatně popisuje, tak v této chvíli řeknu, já nevím, ale ne proto, že bych neviděl žádný nadějný politiky, ale spíš, že si myslím, že to není úplně jenom o tom politikovi. Jo. Já bych dneska klidně řekl, že takový Jindra Reichl je charismatický lídr, potkali se v jeho vlastnostech, který má, jako, jo, který se hodí pro politiku, tak jako je to poměrně, řekl bych, výjimečná osobnost. Jo? Že už dlouho tady nikdo takovej, jako takhle výjimečnej a takhle nadaný pro tyhle věci nebyl. Ale ani on sám nemůže vědět, v jakých podmínkách, pokud by se tam dostal, se tam dostane. Nemůže vědět, jaký tlak na něj bude vyvíjen zvenčí, ze zahraničí, ale i zevnitř. Přijdou obrovský pokušení, protože samozřejmě nejjednodušší způsob, jak se někoho zbavit nebo prostě dostat ho na svou stranu, je nabídnout úplateček. On se tam nedostane sám jako diktátor, že by prostě mohl rozhodovat. Tam s ním půjde celá skupina lidí, který každý taky ještě má nějaké svoje zájmy nebo svoje představy o tom. No a ono už teďka podle mě je trošičku problém, že i ty lidi v tom, jak my říkáme, pravicovém spektru si navzájem jako podkopávají nohy, že neustále. To bych chtěla, aby si tady trošku apeloval jako na ně, aby se víc jako stmelovali, protože jinak se toho nedocílí. Hele, je to leitmotiv mýho psaní, je furt ten a pořád to jako do zblbnutí opakuju. Někdy mám pocit, že skoro zbytečně, ale zase na druhou stranu vidím i nějaké věci, které jako, jo, ve kterých se to daří. Prostě je zapotřebí, aby jsme se nějak spojovali, ale myslím si, že ta fáze toho vzájemného odpuštění, zapomenutí, zjištění, že vlastně to, na čem jsme bazírovali, jsou úplný kraviny, na kterých vůbec nezáleží, že to se prostě nedá přeskočit. Historie se neptá potom, kdo se s kým nepohodl někde u piva nebo podobně. Že? Já bych spíš řekl, že prostě to, co má největší naději na úspěch proti této vládě, je soustředěný tlak jakoby ze všech stran. Jestliže Babiš bude na vládu tlačit ve sněmovně a jeho poslanci budou na vládu tlačit tam. Jestliže Jindra Reichl bude tlačit na vládu na ulici a nějakýma akcema, jestliže bude vznikat spousta dalších projektů, a teď bych řekl, to jako platí i pro vlastně všechny novináře a influencery, kteří tady jsou, jestliže prostě budou stále šířeji a stále s větším dosahem referovat o tom, co ta vláda dělá špatně, no tak s nima konečně začínáme hrát trošku rovnocennější hru. My asi nikdy nebudeme tak silní, jako je vláda dohromady i s velkýma médiama, jo, s Českou televizí. Ty média, no. Protože ty si to i taky několikrát psal, že prostě my můžeme dělat cokoliv, můžeme se stavět na hlavu, ale ty média prostě mají neskutečnou převahu, jako ty mainstreamový, jako prostě Seznam, Novinky, Česká televize, a ty prostě nejsou objektivní. Já vidím opak. Já myslím, že už nemají takovou převahu.
Já vidím za ten poslední půl rok vidím strašně obrovský skok k tomu, jak si lidi hledají svoje vlastní informace, hledají si alternativní zdroje a že samozřejmě mezi těma alternativníma zdrojema jsou i blbosti, ježíš, to je normální, jo? Ale je vidět, že prostě, že a samozřejmě běžný člověk, jestliže jsem normální člověk, prožil jsem ze svojí životní filozofií celý život, ona mi vynesla peníze, vydělal jsem si tím na dům, mám svoje děti, jezdím na dovolenou. Ježíš, tak proč bych přemýšlel o tom, že je něco špatně? Že je něco špatně, začnu přemýšlet, až když mi to přestane vycházet. Jo? To je chvíle, kdy se lidi obracejí, kdy začínají přemýšlet, kde udělali v životě chybu. Jo? Samozřejmě někdy to řeší tím, že prostě předtím jenom zavřou oči, ale já si myslím, že to je menšina, že furt drtivá většina lidí v této republice je normálních. A ve chvíli, kdy dorážejí na konec svého jakoby snažení a zjišťují, že jejich životní filozofie jim přestává zajišťovat jako život tak, jak si představovali, no tak začínají přemýšlet. A v té chvíli oni si pak ty média najdou. Hmm. Najdou si ty alternativní proč zdroje. Tak je, že? Ano, protože... jo. A bývají potom z toho, jak v Jiříkově vidění. A ještě bych řekl, co vidím. Celkem jednoznačně. Vidím to, že ta cesta, jakoby řekněme od toho mainstreamu k alternativě, je naprosto jednosměrná. Hmm. Já znám strašně moc lidí, kteří říkali, já jsem věřil České televizi a teď už jí nevěřím. Hmm. Znám spoustu lidí, kteří říkají, já jsem volil ODS, volil jsem, jo, ještě třeba i toho Fialu jsem měl rád a teď už ho nesnáším. Hmm. Ale neznám nikoho, kdo by řekl, měl jsem rád Okamuru, teď už ho rád nemám a proto půjdu volit Fialu. Hmm. Jo? Jako to, že někdo nemá rád Okamuru, to s tím už jsem se potkal. Ale on zůstal stejně na tady té straně, v podstatě na té Okamurově straně, jenom si hledá někoho, kdo lépe než Okamura vyjádří jeho myšlenky, ale nestal se kvůli tomu prostě členem pražské kavárny. Hmm. A v tomhle takže já vidím určitou strany, naději. Takže z této strany Lipta Hradí, jak my říkáme, prostě spíš jenom odpadávají ty lidi. Jo, jo. A samozřejmě odpadávají přesně to a dělá to přesně ta politika současné vlády, která se rozhodla, že ty, co se dostávají na okraj, nebudou přivádět zpátky do stáda, když to řeknu, nebudou se snažit napravit jejich situaci v nějaký míře, nebudou se snažit to zlepšit pro všechny, ale řekli si, že jenom si budou držet pro ty svý. Ale když se na to podíváš, to je přesně takhle i vypadá dneska rozpočet, takhle vypadá všechno. Něco máme, nemůžeme to udržet, nebudeme se snažit to zlepšit, tak obětujeme nějakou část toho, co máme, aby jsme teda si to pro ty ostatní udrželi. Teď takhle vypadá náš rozpočet. Něco zase obětujeme. Jo? Což třeba nikdy neudělal. Ani Babiš, ani ty vlády předtím, ty se vždycky snažili to teda nějak jako dát dohromady. To je až teď, že prostě, že jako fakt politika je, obětujeme levé křídlo. A pak budeme muset pravé, a pak obětujeme zase něco dalšího. A nic jiného v tom není. No a to je přesně to, co nás žene dohromady a to je to, co za ten poslední půl rok, bych řekl, strašně zvedlo tu alternativní scénu. Oni nás ženou do houfu a ženou nám další lidi, kteří zase obětovali. Vlastně, pravda, jak se říká, dělají nás silnější. Ano, dělají tu opozici ano, silnější, ano. Logicky. Což ovšem neznamená, že pokud jako na touhle vládou zvítězíme, že pak nezjistíme, že jsme přišli prostě ke snědenému krámu a že strašně dlouhý roky bude strašně obtížný s tím něco udělat a bude vůbec jako obtížný něco zachránit. Takže to bych i apeloval, řekněme, na lidi, kteří nám teďko věří, ať si nemyslej, že až se tam dostaneme, že jako že přijdeme, že tam někde je trezor plný peněz, ze kterého stačí jenom vzít, rozdělit je a bude všechno v pořádku. Pravděpodobně zjistíme, že tam prostě jako už běhají pod ně trezoru jenom myši. Myši, přesně tak, to jsem chtěla říct. Ty jsi mi, Dané, říkal, že mluvil jsi tady i o tom před chviličkou, že se tady zazvonili lidi, nějaký chtěli tě jenom vidět, tak jsi vzal dovnitř, dal jsi jim vínko nebo něco a prostě jste pokecali. Ano. A tohle ty děláš, co jsem se dozvěděla, no samozřejmě jsi to udělal i s náma, i s mým mužem, který jsme tam u tebe před chviličkou dostali najíst, dostala jsem pivo, pak jsem ještě chutnala víno, jo, a tady potom děláme teďka ten rozhovor, takže. Ale v pohodě. Jenomže, já jsem si přiznal, že to děláš s více lidma. Že prostě si tady bereš takhle z tý, jako když to řeknu, pravicový scény, bych se asi taky nebála to prostě jako říct. Různě si tady pozveš hosta, popovídáš si, chceš prostě vidět, jaký je. Ano. Zajímají tě všichni, koho, můžeš takhle říct na rovinu, koho jsi tady všechno měl, není to tajný? No, tak tajný to není, tak měl jsem tady v podstatě celé vrchní vedení Trikolory, úplně první tady z těch jako zajímavých politiků, tak byl Jindra Reichl, ten tu byl dokonce na dva dny, to bylo hrozně super. Takže jako vystřídal se tady leckdo, svým způsobem, kdokoliv, kdo je nějakým způsobem aktivní. Tady Klára Samková. Klára Samková, samozřejmě. Jana Zvirtek tady si říkala, že byla taky. Ano, taky, no. Ale v
podstatě beru to tak, že kdokoliv, kdo je na naší scéně trošku aktivní a s kým mám šanci se potkat přesto, že třeba taky tvoří a píše, nebo jako má vůbec vyjevuje nějaké svoje názory, tak já se s něma všema snažím potkat. Tak měl jsem tady Tomáše Tyla, jako brněnského advokáta, to je velmi fajn chlapík, Pavla Šika. No, prostě koho můžu, tak se snažím sem dostat. No a teďka představ si, mám takovou jako, vím o tobě takovou věc, že prostě neznám nikoho, kdo by tě neměl rád. No tak právě proto to dělám, že jo? Takže, proto se snažím každého pozvat. Takže ty jsi teďka v takové pozici, kdy máš, a to ještě si myslím, že hodně poroste, koukala jsem na Facebooku 17 000 sledujících, máš i někde ještě máš na Telegramu, tam nevím, tam tě třeba jsem sledovala celou dobu já, jo? O Facebooku jsem se dozvěděla až před pár dny teprve. To znamená, že spousta lidí ještě bude přicházet, takže máš jako velkou přízeň i jako fanoušku, máš přízeň všech těch politiků. Ano. A teď mi řekni, jak ty s tím chceš naložit. To, jako, to si to jen tak, jako pro zábavu, nebo... Hele, já už jsem to říkal hodněkrát a to vlastně jenom zopakuju. Mojí ambicí, já nemám jakoby osobní politické ambice, já se fakt jako nepotřebuju stát premiérem. No. A vždycky jsem si říkal, že jako živit se tím, že se někam dám na kandidátku, abych se stal nějakým poslancem nebo europoslancem, že to je pro mě taková jako krajní varianta, kdyby jako to nešlo jinak. Tak bych si to asi dovedl představit, ale spíš jenom z tohohle důvodu. Dovedl by si představit být europoslancem? Tak tam zrovna asi nejjednodušej bych si to dovedl představit. Myslíš, že tam nemají moc co na práci? No tak jednak si myslím, že jsou naprosto zbyteční, ale vůbec by mi nevadilo, kdyby nějaké unijní peníze přetekly k nám do republiky prostřednictvím jako poslaneckého platu a všech těch náhrad. Tak jako asi bych tam měl jedinou ambici. Ano, naprostá upřímnost. Měl bych jedinou ambici, jako a v podstatě asi kdybych jako takhle musel jít do voleb, tak bych jim to rovnou řekl. Jediný, co chci, je jako z toho Bruselu dostat co nejvíc peněz sem do republiky. Nic jiného by mě asi jako na tom nezajímalo. No tak to se mi zase opět vzalo vítr z plachet, protože já jsem tam už měla jakože, umíš si představit jít do politiky a čekala jsem, že bys řekl, ne, absolutně takové ambice nemám, jako to říkal třeba pan náš, já říkám GPP, generál Petr Pavel, že jo, ten říkal, že nemá takové ambice, takže jsem si myslela, že ty taky řekneš, ty řekl, že klidně. No. A už jsem to pak měla odstupňovaný, že jestli bys třeba nějaký ministerstvo by seděl aspoň, kdyby jsi musel vybrat, no, tak to mi řekneš snadno. No tak, hele, řeknu to takhle, nepotřebuju nebo neměl jsem nikdy žádnou jako chuť, jako, že bych si chtěl zakládat na tom, že jsem byl pan poslanec, jo, nebo že jsem pan poslanec, nebo že bych dokonce byl pan ministr. To jako vůbec. To jako nijak mě to neláká, není to něco, dovedu si to v krajním případě představit, ale není to něco, co bych jako, jo, z čeho bych jako chtěl žít, nebo si být, že bych měl takovouhle ambici, to nemám. Dovedeš si představit v krajním případě, že bys byl třeba premiérem? To hrozně nerad, to úplně, úplně strašně nerad bych si to představoval. Samozřejmě nikdy neříkej nikdy, ale, jako, ale řekl jsem si, že prostě ne, tímhle směrem já nepůjdu. Já jsem vždycky chtěl jít tím směrem a myslím si, že to naše politika strašně potřebuje. Že potřebuje někoho, v podstatě, kdo je s každým kamarád. Tohle já vždycky říkám, já bych chtěl být českým Benjaminem Franklinem. Mm. Benjamin Franklin, americký politik, diplomat, nikdy nebyl prezidentem a přesto si drtivá většina Američanů myslí, že byl. Mm. A myslí si to prostě proto, že u něj v baráku se napsala deklarace nezávislosti i ústava. To je celý. Mm. On jako, samozřejmě on byl diplomat, měl k tomu nějaký věci, měl lví podíl na tom, že monarchistická Francie zásobovala republikánský povstalce, jo, za americký války za nezávislost. Ale jeho hlavní přínos opravdu spočíval v tom, že se prostě všichni sešli u něj, on je tam hezky hostil, oni ho měli rádi a když tam odsaď nějaký zastupitel některého toho státu vyběhl ven, tohle je nepřijatelné, takhle to tady prostě nikdy nebude, tak on vyběhl za ním a říká mu, Franto, prosím tě, vrať se zpátky, jo, jako pojď si k tomu ještě sednout, pojď to zkusit. A on říká, Benjamin, no kvůli tobě, jo. No. Ale přesně já si myslím, že o tomhle to je. O tomhle to je, o té komunikaci, to je základem všeho komunikace. A to třeba ty umíš, jo? Já si myslím, že já taky, já se prostě dokážu bavit absolutně s každým, tak. Absolutně s každým. Nemám problém si takhle vzít do auta Fialu, on mi se samozřejmě nepůjde, že? Protože jsem dezolátka a dezinformátorka, ale opravdu nemám problém a myslím si, že taková ta moderní, jako teďka, co je moderní, jak tady začala Miroslava Němcová, že třeba odešla z místnosti nebo ze sálu, když tam přišel někdo prostě a tak dále. To je, jako co to je za trend, jo? Kam tohle vede? No vede to tam, kde jsme teď. Ano, to je přesně to, že oddělíš ten kus stáda. Jo, to je přesně ono. Takže ano, pane premiére, kdybyste se náhodou na tenhle ten pořad díval, tak pokud přijedete sem, budu se k vám chovat jako k hostovi úplně jako ke komukoliv jinému. Jo? Takže tak, jak jsem se choval k Jindrovi Reichlovi, se budu chovat i k vám. Budu se vás úplně stejně ptát a budu s váma úplně stejně zacházet.
A to bychom koukali, jak pak vyleze tady po koštu, po těch tvých vín Fiala ze dveří a bude říkat, ta Evropská unie, to je strašný, co nám tady zase se vrátí k té původní svojí rétorice. Bohatě by mi stačilo, kdyby řekl, tyjo, hele, on ten Vidlák nemá úplně pravdu, jo, protože samozřejmě my tomu rozumíme líp, tyjo, ale zjistil jsem, že fakt jsou u nás lidi, kteří to vidí špatně a my se na ně musíme zaměřit a musíme prostě pro ně něco udělat, přesně, aby to tak nebylo. Tyjo, já bych byl šťastný, kdybych řekl, že jsem jako uspěl ve všem, co jsem kdy chtěl. Já musím říct, že já jsem tohle očekávala aspoň od toho prezidenta. Ten Petr Pavel se furt dušoval, že nás teda bude spojovat. Jako za těch pár týdnů, jak ty to hodnotíš, tu jeho funkci? Tak já bych řekl pravdu, chtěl jsem mu dát nějakou šanci, byl jsem ten, který, když byl zvolen a začali se objevovat na Facebooku takový ty zase nálepky, Petr Pavel není můj prezident. Já jsem říkal, kurně, ale tohle přesně dělali liptardi se Zemanem a to, jako, že k tomu já se nepřipojím. To nechceme dělat, ano. A v několika rozhovorech jsem řekl, že mu chci dát aspoň šanci, aby jako to řekl, že se nebudu vyjadřovat předtím. No ale jinak bych řekl, jako nějakou, že bych měl nějaký jako velký očekávání, že to bude lepší, to nebylo, protože málo platný, jako víme, díky komu jako byl zvolen, víme, kdo mu pomohl v kampani, víme, kdo to s ním udělal a víme, na které straně stojí a vždycky na ní stál, takže jako překvapení, jako pozitivní překvapení se bohužel nekoná, je mně to líto, no ale dalo se to čekat a budeme s tím muset žít. No. Takže prostě ty jeho dva světy, o kterých mluvil v té poslední předvolební debatě, tak prostě stále existují. Ano, ano. Já jenom furt nechápu, jako co chtějí s tím druhým světem, s tím světem jejich lží, že jo, ty lží a nenávisti a vsi a nenávisti, co s ním jako chtějí dělat, to jako postavíme kolem Prahy plot, jako aby se teda od toho oddělili, anebo jako uděláme v každé vesnici tady někde nějakou čáru, jo, kde dezoláti budou za čárou a my budeme vedle, anebo rovnou někde uděláte lágr, nechcete, jako jo, to je taky takový oblíbený, takhle se vždycky ty v dějinných zlomech řešily ty dva světy, jo, že ten jeden svět někam odstěhujeme, tam buď na Sibir, jo, nebo do Dachau, to fungovalo dobře. Jako to, takhle to má být? Hele, já se obávám, že my budeme za chvilku muset při vstupu do pražské restaurace, když půjdeme na pivo, kde jsou všude ty žluto-modrý vlajky v těch oknech, tak prostě budeme muset říct sláva Ukrajině, jako, jinak si nedáme ani pivo. A to by ještě bylo dobrý, jak tam bude zajímavé, že tam budou ležet tahle ty různý knihy, jo, ve kterých budeš muset podepsat, jako, koho vlastně nenávidíš, jo, a kdo je ten špatný. A největší sranda bude, až se to pak otočí, víš, a teď najednou začneme všichni řešit, co vlastně kdo podepsal. No a to je právě zase už to rozdělování a já se úplně na tu srandu netěším. Já bych prostě fakt to vidím asi dětsky a naivně, ale já se dostat do té funkce, jak buď třeba premiéra nebo prezidenta, tak opravdu se budu snažit tu společnost spojovat. Já bych řekla, že jsem prostě prezidentkou všech, jo, který prostě tady v té zemi žijou a můžou to být migranti, kteří sem přišli, můžou to být levičáci, pravičáci, liptardi, všichni. Se všema bych si chtěla popovídat prostě, jo, co vlastně chtějí, chtěla bych znát aspoň ty jejich názory a ne jako před nima zacpávat uši a odcházet, jak jsem říkala, odcházet z diskuzí, nebo říct vůbec, že do takové diskuze s takovým člověkem nepůjdu, to je prostě všechno špatně. Že? Bohužel ti to Česká televize nedovolí. Že? Všimni si, jak to dopadlo, když tady to někdo naposled říkal a řekněme, aspoň se pokoušel to doopravdy dělat. Prostě to tak není. Jako ten svět je rozdělený, někam to takhle došlo a myslím si, že teď už to opravdu ani tak nezáleží na jednotlivci, že i kdyby někdo chtěl jít proti tomu trendu, a to dokonce já do dneška vidím i v té ODSce, jo, nebo dokonce i jako mezi těma poslancema vládníma, tak vidím několik lidí, kteří jako nesouhlasejí úplně s tím, co se děje, jo, a chtějí proti tomu trendu. Hele, má to nějaký význam? Jako kdyby to nebylo. No. Protože prostě jsou tady jiný kruhy, jsou tady jiný skupiny, který si to nepřejou, který jsou doopravdy silný a ten jednotlivec jako může plavat proti proudu, ale stejně ho to strhává sebou. A na druhou stranu málo kdo má takovou odvahu a takovou sílu i třeba ekonomicky, jo, že je vůbec schopný něco takového i ustát ve svém životě, aby řekl, s tímhle já už nechci mít nic společného a prostě jdu z téhle mašinérie ven. A ty jsi řekl před chvilkou, že vlastně takový pokusy už tady byly a neúspěšný. Koho si vybavíš takhle, že naposledy se ještě snažil tu společnost spojovat? Takhle já bych řekl, že Klaus i Zeman jako do značné míry jako chápali tu politickou realitu. Zeman, když se na to podíváš, podívej se, kolik Zeman udělal ústupků jako směrem, řekněme, fakt k těm liptardům. Když se na to přijde, i teď, co se týče té války na Ukrajině, tak prostě on svým způsobem úplně otočil a řekl, Rusko špatně, jako ty Spojené státy měly pravdu, udělal jsem chybu, teď to vlastně sám řekl, vůbec mu to nějak nepomohlo. Ty velký média to vzali vlastně jenom jakoby další důkaz toho, že Zeman je nekompetentní.
No tak k čemu to potom je? Tak se potom není divu, že tohle si samozřejmě někdo vyhodnotí a řekne si, ať řeknu vůči České televizi cokoliv, tak to vždycky bude špatně. No když to bude vždycky špatně, no tak já doufám, tak to si to bude řešit nějak jinak. Proto jsme tady všichni my, proto máme s kým mluvit a vůbec o čem mluvit. A myslím si, že to začínají chápat jako i, řekněme, politici na vyšší úrovni. Že jediná cesta z tohohle ven pro ně je ta, že tu musí existovat prostě ten alternativní proud, který musí sílit. A je třeba ho podporovat za všech okolností, protože jinak si na ní neškrtnou. No a kdo podle tebe udává ten trend informační, co je vlastně špatně a co je správně? Je to třeba Česká televize, nebo jsou to Novinky, Seznam? Hele, já bych to nazval asi jinak. Ta Česká televize je spíš to, co z toho jakoby vylejzá. Jo? To je to, co ty vidíš. Ale já bych to řekl takhle. Svým způsobem ten Havel měl s tou svojí nepolitickou havlovskou politikou nakonec pravdu. My jsme se tomu všichni smáli, protože tu vládl Klaus. Jo, tady ty. Ale ne, oni vlastně, jako tahle ta skupina těch, řekněme, určitých jako dneska politických neziskovek, jo, tady těch různých jako dalších aktivistů, oni prostě začali v klidu ten svůj pochod institucema, věděli, že nejdřív se musí nasypat tady do tohohle projektu a pak teprve hrabali pod sebe. No a hele, za 30 let my tu máme spoustu politických neziskovek, zpravidla každá má i nějakou jako bohulibou činnost, aby se to za to dalo schovat. No takže i ten Šimon Pánek jako sice na jedné straně jako vysvětluje školákům, co je správný a co je špatný, ale na druhou stranu opravdu vozí nějaký pumpy do Afriky a tam instaluje černouškům studny. Jo? To tam je. A akorát se to strašně špatně odděluje. A tahle ta skupina postupně za těch 30 let svým způsobem obsadila všechny strany, všechny veřejné instituce, jsou na vysoké úrovni všude, dostávají spousty peněz ze státního rozpočtu, všichni novináři jsou od nich proškolení a najednou se ukazuje, že i taková Mafra, i když jí vlastní Babiš, tak on sice může vyhodit novináře, který píše proti němu, ale jediný, co se stane, že tam přijde další novinář, který bude psát proti němu. No a ty jsi si všiml, že, no jasně, ale ty jsi si všiml, že prostě nějak nadržuje třeba Mafra Babišovi? No vůbec ne. U těch voleb třeba, já jsem to vůbec neviděla. Jak všichni říkají, že Babiš řekne, nevěřte médiím, a oni říkají, no jo, když je ty vlastníš. No jo, ale teď oni fakt, oni psali skoro proti němu, já jsem to všechno sledovala. Ale jako to se dalo čekat. To se stejný platí, já třeba osobně moc nevěřím tomu, že tím, že se zvolí jiná rada České televize, že se něco radikálně změní. Protože když už mám nějaké noviny, jo, nebo i tu televizi, nebo cokoliv, no tak já tam musím mít lidi, kteří to umějí udělat, to si na sebe musí vydělat. Ani ten Babiš nemůže říct, že prostě on může tu Mafru třeba dotovat trochu, ale nemůže ji dotovat jako v celý šíři, to prostě nejde. A v té chvíli, když si to na sebe musí vydělat, no tak tam musí být všude lidi, kteří rozumějí tomu svýmu oboru, jak se dělají noviny. No a když může vybrat, jako když vybere jenom toho stejného, protože jediná líheň nebo prostě jediný místo, kde se tyhle novináři tvořejí, tak prostě to je ta stejná fakulta, to jsou všichni ze stejné hospody, jo, ze stejné kavárny, no tak on nic jiného mít ani nemůže. A já proto z toho vidím tu cestu, že přeci jenom jediný, co se tady vytvořilo, co není z tohohle jejich kadlubu a není z téhle jedné skupiny, to jsou prostě různí cáklí influenceři, kteří zpravidla vůbec kteří třeba ani s novinama původně neměli nic společného a právě začali psát, protože je to začalo štvát. Ale už je nás tolik, že by se dalo říct, jak říkáš, že prostě těch alternativních zdrojů je spoustu a začne pomalu válcovat opravdu i ten mainstream. Teď už by to jenom chtělo, aby jsme se skoordinovali, protože náš největší problém je v tom, že si zatím každý píšeme sám za sebe, což jako je logický, protože aby někdo jako opustil svůj obor a najednou začal to dělat do veřejného prostoru a nechal si nadávat a nechal si prostě nasazovat psí hlavu. Ještě notabene, když ví, že ho furt kontrolují nějaký cempeři a že jako jsou schopní proti němu téměř už skoro poslat nějaký pogrom, no tak ten člověk musí být řádně cáklej. To jako normální člověk, proč by to dělal? No, varujem. No a tím pádem tihle lidi jsou samozřejmě do značné míry individualisté, zpravidla si ten svůj blog, prostor, podcast, vydupali za cenu jako mnoha obětí, no tak není divu, že jsou na to taky patřičně hrdí a mají o tom nějaké svoje představy. A takže je těžké jako z toho udělat nějakou jako jednotnou skupinu. Co se budeme povídat, těm liptardům to taky trvalo 30 let, oni uspěli až teďko. Jo, to nebylo hned. No tak my se teď musíme naučit a v nějaké zkrácené míře udělat víceméně to samé,
skutečně už ten underground je poměrně veliký a existuje, no bychom teď jenom potřebovali ho skoordinovat. A to jsem si dal jako za úkol pro sebe a proto si je taky všechny zvu a proto se snažím se všema mluvit. My bychom děláš tady takový filtr, ty jsi takový sítko, kdo je dobrý a kdo ne. Tak, zvědomá, kdy skončím a jestli se tady ještě někdy ukážu. Když přijedeš, kdykoliv. Tak dobře, ne, my jenom se musíme naučit, že prostě když přijde, když o někom Česká televize něco natočí, no, zdehonestuje nějakého politika, který se asi to vůbec nezaslouží, tak my potřebujeme reagovat víceméně okamžitě. Ne až za 14 dní, to už je pozdě, to už je po všem. A tohle bych řekl, že je naše poslední slabina, kterou máme, že ještě neumíme, jakoby, nebo nemáme jak, ještě jsme se neskoordinovali a netaháme ještě úplně za jeden provaz. Ale i tohle se zlepšuje postupně, já vidím obrovský pokrok oproti tomu, co bylo před rokem. A troufám si tvrdit, kdyby třeba ten Jindra Reichl si založil tu svoji stranu někdy před covidem v roce 2019-2018 a ohlásil, že vyjede někam do regionu udělat přednášku, tak tam bylo 10 lidí a z toho 8 by bylo ze strany pro těch místních. Jo. Dneska má plný sály. No to ano. No tak já bych se možná na závěr ještě zeptala, jak to vidíš prostě s tou vládou? Myslíš, že padne vláda předčasně, že se podaří prostě, jak, že, nevím, něco se podaří, anebo se bude muset počkat do voleb? Měli bychom být připraveni na obojí. Asi takhle. Zase řeknu úplně, že já nevím. Jo, to se takhle nedá říct. Ale ty jsi ten analytik, ti někdo nazval, že jsi analytik, jsi takovej trošku, jakože umíš malinko předvídat tu situaci, tak asi bych zajímal o tom, ten tvůj pohled. Asi bych o tom napsal dva články, kdy v jednom bych jako přinesl všechny argumenty, proč si myslím, že by vláda padnout mohla, a ve druhém bych asi přinesl všechny argumenty, proč si myslím, že proč asi nepadne. Jo. A z toho si pak člověk musí vybrat. Ale řekl bych, že tahle vláda padne jedině tehdy, pokud ten tlak opravdu půjde ze všech stran, že izolovaná akce jedné skupiny sama o sobě nestačí. Myslím si, že třeba takový Jindra Reichl tomu může hodně přispět, ale nebude stačit, pokud nebude třeba docházet ještě k nějakým zákulisním dohodám někde ve sněmovně, vysloveně řeknu mezi hnutím ANO a nějakýma třeba odbojnýma poslancema z ODS. Jo. A že z toho vznikne nějaká dohoda, kterou pak zase obě strany budou muset dodržet, to je klidně možný. Jo. A že pokud tato vláda padne, tak jedině pod soustředěným tlakem z více stran, anebo padne, ještě může padnout z jiných důvodů, až jednoho dne Fiala ráno zatelefonuje Macronovi a on mu řekne, protože mě tady hoří Paříž a mám úplně jiný starosti, tyjo, poraďte si tam nějak sami. Myslíš, že se toho všim Macron, že mu hoří Paříž? No nevím, ale jako myslím si, že mu to vadí, jo, že to není tam sám, to není jenom, možná, že on si toho nevšiml, ale má spoustu svých poslanců a lidí, kteří si toho všimli už rozhodně, jo, a kteří začínají přemýšlet, jestli jako je Macron ještě součástí řešení nebo už je součástí problému. To samý platí i pro stejně tak Fiala zavolá Scholzovi a Scholz mu řekne, hele, mě tady taky, tyjo, tam je v Düsseldorfu, mě pro turecký bojůvky dělají problémy, já už taky nevím, co mám dělat, tady padá mi Deutsche Bank, myslím, že mám ještě čas řešit tady nějakou Českou republiku. A pak zavolá Bidenovi, nebo zavolá tam někam, řeknu, hele, Biden, ty už tady 14 dní s nikým nemluví, jo, úplně jako se zbláznil, ty, my nevíme, co s ním, Kamala teď nestíhá, nevíme, co máme dělat, tamhle taky nám padají banky, lidi nám stahují úspory, jdeme do recese. Pane Fialo, máme vás hrozně rádi, jste skvělej, ale nějak si poraďte. No v té chvíli si myslím, že padnout vláda může velmi snadno, protože oni jak přestanou cítit, že mají podporu zvenčí, tak si myslím, že i jim většině dojde, že je lepší skončit dřív, než je jako lidi vynesou v zubech. Mně se hrozně líbilo, já už nevím, v jakém jsem to slyšela rozhovoru, jak ty jsi tam řekl. No představte si situaci, že prostě jednoho dne to skončí a Fiala prostě nepřijde do práce. No, no, no to si dovedu představit skoro nejsnáz. No. Nevím, při jaký to bylo, no. V jakém to bylo rozhovoru, takže no. To by se mi moc líbilo, to je hezká představa. Ale myslím si, že je taky klidně možný, protože přece jenom jako, já jsem každý den překvapovaný tím, kolik tenhle svět vlastně ještě vydržel. Jo? Jako když vidíš, kolik katastrof už se tady stalo, jo? Co všecko se jako nabalilo. A stejně ty naši předci ho postavili tak robustně, že to ještě pořád drží. I když jako z toho fakt jako ty základy oni vohlodávají, tam jako vytloukají z těch zdí celý bloky. A stejně to ještě pořád drží. Takže dovedu si představit i tu variantu, že to skutečně vydrží. A vydrží to až do těch voleb. Na druhou stranu, je to špatně? Když si třeba představím hypoteticky, teď přijde 15. nebo 16. dubna, přijde další demonstrace, pak dojde k nějaký velký potyčce, lidi to přestane bavit a najednou tam bude prostě o měsíc později, už tam bude milion lidí a skutečně padne vláda a budou předčasné volby. Dopadnou ty volby tak strašně moc jinak, než dopadly naposled? To je právě otázka, protože jsem slyšela taky názory, jestli
jak říct to, my tady mluvíme i prostě, tak říct to prostě, nenechat je to posrat co nejvíc, co jde, ať to vidějí, čeho všeho jsou schopný, jo. Tak. Takže, co když by se to fakt třeba změnilo jenom o těch 8 poslanců, že skutečně jako by třeba Jindra Reichl už by se asi teďko do sněmovny bez větších problémů dostal, tak když si třeba představím, že ANO, PRO a SPD by třeba teď měli 102 nebo 103. No v té chvíli se okamžitě v KDU i v ODS najde spousta lidí, kteří se teda obětujou za tu demokracii a aby to Babiš teda nedával dohromady se zlýma populistama, tak jako s tím do té vlády půjdou. No a co si v té chvíli jako řekne Babiš, tyjo, tak mám tady bejt zase, jo, další 4 roky do nás budou šít tyjo velký média, udělají všecko pro to, aby my to zdehonestovali, prostě zničili všecko. No není lepší to udělat takhle na půl, aby to bylo krytí? No jo, i takhle to může dopadnout. Takže ne, v téhle chvíli si myslím, že je mnohem, jakoby není vůbec na místě někam spěchat, je rozumnější, aby se to stalo tak, jak se to stát má, ale měli bychom taky počítat s tím a opravdu urychleně budovat ty naše struktury, aby jsme na to byli připravení, protože skutečně jednoho dne Fiala nemusí přijít do práce. To je krásný. Tak já bych to tímhle krásnou představou ukončila, už jenom proto, že příště to uděláme obráceně. Nejprve uděláme rozhovor a potom mi budeš dávat, pak mi dáte najíst a pak mi dáš možná ochutnat nějaký víno, jo? Protože dobře. Já si myslím, že teďka předám tamhle mému muži zase zpátky volant a budu spát tady vedle. Takže ti děkuju a zase bylo příště při rozhovoru, mě taky.